Čau. Já vás vítám u dalšího videa. Dnes jsem se vybral na to naše oblíbené políčko, kde jsme na jaře nacházeli spoustu bronzových artefaktů, spoustu bronzových šipek. Odemkli nové pole, sklidili, takže já se snad dostanu na nové místo. Já se pomalu blížím, už tady zacházím do políčka a ozvu se, až budu mít zaplý detektor. No a první signál je klasika plomba s číslem 3. Je až moc silný. Je to takový nábojnicovitý. A je to zinkový plíšek nebo zinková mince. Spíš nějaký plíšek. Ty vole. Jehlice byla v horní vrstvě, protože je docela suchá. Jsem to asi nemusel ani kopat. Možná radši příště nebudu takhle mělký signál kopat, abych ji nepoškodil. Když by tam byla nějaká jehlice zase, tak dobrý, neškrábil jsem jí. No, tak to je zajímavý. Takže přece jenom to sahá i sem na tohle pole. Nevím přesně, co to je za typ. Je to s nějakou plochou hlavicí, ale že bych tady vytáhl z rukávu období, to ne. To. No to jsou jiní. A jestli víte přesněji, tak mi dejte vědět klidně. Možná, že to do té doby najdu v literatuře. Nezdá se mi, že by byla nějak zdobená zásadně. Možná tady po té hrance nějaká linie, ale to může být jenom omlácený. Takže taková jednoduchá jehlička. Teď se vylopla nějaká mincička, myslím si, že to bude snad jedno krejcar Františka Josefa. No, je docela jetý. Nebyl hluboko, já jsem to sice kopnul hluboko, ale on se vyloupnul tady z vršku, takže opět byl v té suché hlíně. A nemyslím si, že vůbec bych tady viděl ty signály nějak super hluboko, protože je to děsně takový načehraný, suchý, až trošku hloub, že to lehce vlhký, ale zase ta hlína je tam tvrdá. No, přišel jsem nějaký další hledáč a říká, že sem chodí na bronz, že sbírá kilty a bronz. A říkal, že si myslí, že tady není žádná archeolokalita, ale pak po minutě řekl, že si myslí, že tady je hradiště. A tak prostě nevím. Já jsem mu ani jako úplně neříkal, jako, že tady něco nacházím. Jsem mu říkal, že sem chodím prostě hledat. A jako netvářil se, že by úplně jako znal nějakého archeologa nebo tak. Takže nevím, nevím. Takže dneska, jestli někdy byl důvod to tady prohledat pořádně, tak asi dnes. Já teda ten důvod vidím vždycky, protože on na to nějaký člověk, který nespolupracuje, může narazit kdykoliv, ale teď už jsme si jistí, že sem někdo chodí. Podívejte, co tady trčí na nás z hlíny. Podle mě to bude nějaký kousíček nože zase.
bronzového. Možná dokonce jenom sliteček. Tak, zase nějaká mince. A zase je to jedno krycar. 1800. Nepřečtu. Ale je to František Josef. No, množí se mi ty měďáky. Nějaké jsem i netočil. Takže pěkně. Pěkně to tady padá, leze ty rakousko-uherské mince. Jedenáct, dvanáct. To mohlo být něco zajímavého. Takový příjemný signál, jednostranný. A je to zase zinek. Co pak bude tohle? Docela takový silný signál to dává. Takovou třináctku nebo něco skákající. Už vím, že to je nějaký odpad asi. Aha. Nějaké kování moderní. Z nějaké techniky. Z takové šílené hloubky. Jsem teď vykutal něco, co se zdá být mincí měděnou. Tak se podíváme, jestli to je douheler, jednokrycar. No, asi to bude opět ten jednokrycar. I když moc tu ražbu tam nevidím, ale velikostně odpovídá a taky ten stav. Jo, vidím tam jedničku. Takže jednokrycar Františka Josefa opět. Další z 25 cm minimálně, no, slušný. Na to, že tady ten povrch je tak suchý, tak jsem to chytl hezky. A další měďák, tentokrát z totálně suchého podloží, suché vrstvy. A je to dvouheler. Vyoxidovaný dvouheler rakousko-uherský. Mince se hezky množí, to mám radost. Není to tady prochozený dokonce ani od toho hledače, kterého jsem tady potkal. Takže já pokračuju ve svém snažení a uvidíme, co ještě padne. Další měďák s krásnou patinou. Opět typuju dvouheler, jednoheler dokonce. Už vidím tu jedničku. No a ten je moc povedený. 1902, nádherně vidět. A na druhé straně klasicky rakousko-uherský orel. No ten je povedený, ten se mi fakt líbí. A opět docela hluboko, takových 15 čísel, možná ke 20. Takže v některých místech, jak je ta půda taková vlhká ještě dolů, tak to trochu chytám hluboko, ale ne všude. Někde to prostě je úplně vyprahlý. Záleží, kde je to jak zvlněný, kde je jak údolíčko nebo kopeček, že jo. Tohle je teda pěkně velký arzen bronzák. Tady se krásně rozpadl ten vnitřek, to poutko. Měděný dokonce. Takhle to vypadlo z toho, no. Pěkně velký, tlustý arzen bronzový knoflík.
Teď jsem vykopal takovou zajímavou srčitou srdíčkovitou věc a já jsem to viděl už u pár hledačů i na lovcích. Akorát nevím, co to je, jestli to je nějaké kování z 30letky nebo středověku. Jsou tam takové tři kříže, jakoby maltéské nebo prostě takové ty rozšířené, takové ty, co mají některé řády na sobě. Tak já nevím, z čeho by to mohlo být. Jestli to někdo znáte, tak mi napište, já se ještě podívám pak na internet. Já vím, že to pár lidí našlo, ale nikdy jsem neviděl určení toho. Ale je to moc pěkný. No a teď zajímavá věcička, takový kroužek, který má tady evidentní opotřebení, ale má hranatý průřez, takže si nejsem jistý, jestli starý, jestli to není moderní. A jako on by mohl být klidně starý, on je odlitý docela takovým tím způsobem, že to vypadá jak starý kroužek, ale z jakého období? Úplně to nevypadá na tu dobu bronzovou, tak nevím. No, já ho zaměřím pro jistotu, jako může to být. Tady je vidět přesně, jak tady něco za něj táhlo. Ale co to bylo, to si nejsem jistý. Já se s vámi pro dnešek loučím, díky, že jste si podívali na tohle video a napište mi, jak se vám líbilo, napište mi, jestli jste znali tu srdíčkovitou, srčitou sponu a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Čau, ať to pípá.